Ahoj, já jsem Míša, jsem KonMari konzultantka. V minulém videu jsme si vysvětlili, jakým způsobem třídit podle KonMari metody a řekli jsme si nějaké obecné principy. A dneska se na to podíváme trošku konkrétněji a řekneme si praktické tipy ke všem kategoriím. Pojďme si říct si pár tipů, jak vytřídit a zorganizovat váš šatník, abyste se v něm perfektně vyznali a dělal vám radost. Věci třídíme tím způsobem, že všechno oblečení, opravdu všechno, naneseme na jedno místo a tam kousek po kousku bereme do rukou a ptáme se sami sebe, jestli nám ten konkrétní kousek dělá radost. Ve vašem šatníku nebo skříni nejefektivněji využijete prostor, když se naučíte skládat věci vertikálním způsobem. Je to možná nezvyklý koncept, ale nebojte se, je to opravdu jednoduché a zvládne to opravdu každý. Další pravidlo, které bych ráda zmínila, je zaplnění úložních prostorů z 90%. Jde o to, když zásuvku nebo úložní box máme zaplněný tak akorát, tak nepůsobí chaoticky a předspaně a zároveň, když není ani příliš prázdný, tak nevybízí k tomu, abychom prázdné místo zaplnili novými předměty. Další kategorie jsou knihy. My v KonMari filozofii věříme, že právě všechny knihy, které vlastníme, se tak nějakým způsobem propisují do našeho mentálního prostoru. A proto je dobré je vytřídit a ponechat si pouze ty, které nějakým způsobem vás zajímají, jsou v souladu s vašimi aktuálními zájmy a s životem, který chcete žít. Knihy třídíme tím způsobem, že zase všechny vyndáme, na každou knihu šáhneme a orientujeme se ale hodně podle pocitu, to znamená, do knih se nezačítáme, protože pak strávíte celé odpoledne tím, že si knihy budete číst a nebudete mít je protříděné. Knih si ponecháváte tolik, kolik chcete, neznamená to, že když je protřídíte, že byste měli mít nějaký omezený počet ve vaší knihovně. A poslední tip knihám, můžete využít pravidla odlehčování zleva doprava. Můžete si případně klidně i knihy seřadit podle barev nebo podle žánru, to už záleží pouze na vás. U dokumentů platí základní pravidlo a to, že se snažíme vyhodit maximum toho, co nezbytně nepotřebujeme. To znamená, rozdělíme si dokumenty na tři kategorie. První bude dokumenty na pořád, ty, které si navždy ponecháte, jako třeba rodný list. Na dobu dokumenty na dobu určitou, jako třeba nějaké záruční listy. A třetí kategorií jsou dokumenty k vyřízení. Tam patří nezaplacené faktury, pošta. To, co vám může přinést radost, je, že si potom dokumenty protříděné nějak hezky uspořádáte, koupíte si nějaké hezké závěsné desky nebo šanony, dobře si to označíte a z toho právě budete mít radost. Pojďme si říct nějaké tipy z hlediska organizace kuchyně. Tím naším cílem je dosáhnout toho, že se v naší kuchyni výborně zorientujeme, aby se nám tam dobře vařilo, aby kdokoliv jiný, kdo přijde k nám do kuchyně, tak aby při otevření skřínky i hned viděl, co kde je a nemusel se vás ptát. Odlehčení vaší kuchyně vám pomůže přesypávání a přelívání ingrediencí z jejich originálních obalů. Máte to štěstí, že v dnešní době existuje celá řada vychytávek, které můžete ve vaší kuchyni využít. Třeba průhledné úložné boxy do lednice, ty vám usnadní orientaci a můžete si tam věci v lednici naskládat také vertikálním způsobem, kterým ušetříte místo. Další vychytávku je otočný organizér. Ten vám usnadní orientaci ve velmi hlubokých policích a stejně tak můžete využít organizační schůdky. V dobré orientaci v kuchyni pomáhá štítkování a označování. V první fázi označování můžete použít speciální fixy a v té další, když už si to chcete víc vyladit, tak můžete použít speciální nálepky anebo si dokonce koupit štítkovačku. Všechny vyjmenované produkty můžete najít na Heuréce, tak se určitě podívejte. Tou poslední kategorií jsme se dostali k hlavnímu principu KonMari metody a to je, že se v našich domácnostech obklupujeme předměty, které nám dělají radost. Já doufám, že vám udělalo radost i tohle video. Podívejte se určitě na další. Já vám držím moc palce s organizací a střídením, ať vám to jde dobře od ruky a mějte se moc dobře.